Pražský most Legií v současné době slouží řidičům pouze částečně, a to kvůli opravám kolejí, které tady provádí dopravní podnik. Tím ale práce nekončí. Od 19. listopadu tady provoz na 8 dní utichne úplně. Budeme provádět na horní stavbě zatěžovací zkoušky, což budou klidové zatěžové zkoušky a zatěžovací zkoušky pomocí přejezdu těžkých nákladních vozidel, a také budeme provádět kopané sondy skrz samotné pilíře až do podzákladu mostu, které se budou vlastně odebírat v místě tramvajové trati. Most Legií je společně s dalšími mosty v Praze ve špatném stavu. Technická správa komunikací tedy tak pomocí speciálních čidel prověří míru jeho poškození. Diagnostické práce budou odborníci provádět na palubě tohoto pontonu. Tato komplexní diagnostika bude sloužit k projektové přípravě. Most je památkově chráněn, proto potřebujeme zjistit nejenom v jakém je stavu, ale i jednotlivé materiály, které budeme moci potom použít na samotnou rekonstrukci. Pro řidiče budou v době uzavírky připravené objízdné trasy přes Jiráskův most a změny čekají i na cestující městské hromadné dopravy. Od 19. do 26. listopadu bude obousměrně přerušen provoz tramvají v úseku Národní divadlo Újezd. Dojde ke změnám tras několika tramvajových linek, zároveň i zavedeme speciální tramvajové linky, a to číslo 32 a 39. Pěších se toto omezení nedotkne, necháme výtah a necháme i schodiště a chodníky, takže budou moci přecházet most. Po vyhodnocení měření a přípravě projektu bude následovat samotná oprava mostu Legií. Její termín se odhaduje nejdřív na rok 2022. Natálie Forsterová, Televize Praha.